Dobrý večer. Pomalu začneme a budeme doufat, že se k nám postupně připojí ještě další účastníci. Já se jmenuji Tomáš Pospíšil, pracuji pro Akademii výtvarných umění v Praze a vy, co nás teďka vidíte a posloucháte, tak se účastníte netypické podoby programu, který se jmenuje Středy na AVU, a který v posledním půl roku neprobíhal z očividných důvodů, protože jsme se nemohli setkávat ve škole. A co si pamatuju, určitě je to posledních 10 let, tak pravidelnou součástí Střed na AVU jako důležitého programu Akademie výtvarných umění v Praze pro veřejnost byly vždycky besedy s finalisty ceny Jindřicha Chalupeckého. A to je vlastně jedinou jistotou nebo jediným výstupem Střed na AVU pro tuto druhou polovinu akademického roku. A jakkoliv je toto netypické, tak a i když je beseda s finalisty ceny Jindřicha Chalupeckého onou jistotou, tak i pro společnost Jindřicha Chalupeckého a cenu, kterou už více jak 30 let organizuje, tento rok byl taky naplněn řadou neobvyklostí. Nebyl to běžný rok. Výstava je poprvé probíhá v Ostravě. Současně ta výstava byla otevřena možná nejmenší počet dní v historii konání výstav tohoto typu, opět z důvodů, které přesahovaly možnosti a vůli jejich organizátorů. Současně, co je velkou změnou, je to, že finalisté letošního ročníku ceny Jindřicha Chalupeckého kolektivně odmítli princip soutěže, takže jsou skupinou umělců, kteří jsou všichni nositeli ocenění Jindřicha Chalupeckého, aniž by mezi nimi docházelo k nějakému soutěžení a k výběru té jedné nebo toho jednoho, který bude tím v uvozovkách nejlepším. A my se dnes, jak s výstavou v Ostravě, kterou doufám, že ještě budeme mít možnost vidět, seznámíme a současně se seznámíme s většinou umělkyň a umělců, kteří jsou na ní zastoupeni. Doufám, že nám všechno bude technicky fungovat. Jsou určité věci, které vždycky můžou trošku překvapit, protože ne všichni účastníci této besedy, kteří jsou rozprostřeni po mnoha místech, nemají úplně to nejlepší internetové připojení, jaké může být, ale doufám, že všechno poběží v pořádku. Rád bych taky všechny upozornil, že tento program se bude nahrávat vedle té Zoomové platformy, se bude i streamovat na YouTube kanálu Akademie výtvarných umění. Za chviličku předám slovo Tereze Jindrové, která byla jednou z kurátorek výstavy, aby nám výstavu nejdřív představila a potom uvedla jednotlivé umělce. A ti potom představí své projekty nebo uvažování, které k jejich projektům vedlo. Každá ta prezentace by měla trvat asi 10 minut. A na závěr bychom měli mít prostor pro otázky, odpovědi, zpětnou vazbu
která, já to potom ještě zopakuju na konci, může probíhat tak, že vy si v Zoomu zvednete ručičku, která je vlastně v těch možnostech této aplikace a my vám potom budeme předávat slovo. Počítáme, že by to celé mělo trvat plus minus hodinu, tedy myslím ty prezentace a potom bude záležet jenom na vašich dotazech, jak dlouho ještě spolu budeme mluvit, ale končit bychom měli asi tak za hodinu, maximálně za hodinu a půl. A dovolte mi, abych předal slovo Tereze Jindrové, aby nás pomocí fotografií pozvala do Ostravy a něco o letošní výstavě pověděla. Děkuji moc Tomášovi. Děkujeme samozřejmě za celou společnost Jindřicha Chaloupeckého za pozvání a tady za tohleto už tradiční partnerství mezi Akademií výtvarných umění a společností Jindřicha Chaloupeckého, potažmo cenou Jindřicha Chaloupeckého. Letos ten termín vlastně tady téhleté společné prezentace se značně posunul směrem ke konci roku. Tradičně to představování děláme o něco dříve. Ale i samozřejmě jsme rádi, že aspoň touto cestou se můžeme s vámi spojit. Já bych zároveň možná ráda vás odkázala i na záznam takzvaného jury víkendu, který probíhal před minulou neděli právě v Platu Ostrava a který je uložený na webových stránkách Artzóny, na ČT Art, kde si můžete vlastně prohlédnout řadu podrobných materiálů k výstavě, rozhovorů s jednotlivými laureátkami a laureáty, komentovanou prohlídku. A tak to je jenom takové pozvání, ještě pokud jste nás nesledovali, tu první prosincovou neděli, tak máte možnost se na to podívat ještě ze záznamu. Tomáš vlastně už hodně toho prozradil a ten letošní ročník skutečně je pro nás v řadě ohledů vlastně objevováním nějakých nových dimenzí ceny Jindřicha Chaloupeckého. Jak už říkal Tomáš, tak výstava se vlastně letos poprvé odehrává v Platu Ostrava, které, jak doufáme, tak bude naším partnerem i pro další roky. Já teď mám zrcadlem pár snímků z Plata, takže doufám, že to funguje. A my jsme původně, jak asi naši posluchači ví, tak cena Jindřicha Chaloupeckého vlastně pravidelně za těch posledních 6 let se přesouvala mezi Národní galerií v Praze a Moravskou galerií v Brně. Letos úplně původně jsme měli cenu prezentovat v Národní galerii v Praze. Z interních důvodů a současného vedení se tak nakonec nestalo, ale věříme, že vlastně ten letošní rok nám jakoby odevřel nové dveře do Ostravy, za co jsme moc rádi a děkujeme Platu a zároveň věříme i v to, že vlastně ta spolupráce s našimi stávajícími partnery, to znamená Moravskou galerii v Brně a Národní galerii v Praze, bude v dalších letech zase zdárně pokračovat a těšíme se na to. Tak to místo konání vlastně bylo takovým první novinkou. Další neúplně tradiční bylo i to, že jsme měli 6 finalistek a finalistů. Nebylo to úplně historicky poprvé, kdy ten počet přesáhl 5, ale zkrátka jednalo se určitou výjimku z pravidla. Nebo z tradice. No a pak tím asi nejzásadnějším rozdílem za posledních 31 let je i skutečnost, že tedy finalistky a finalisté se vlastně už na jaře společně shodli, že by chtěli požádat jak porotu, tak i správní radu společnosti Jindřicha Chaloupeckého, by vlastně nějakým způsobem přehodnotila tu další fázi výběru, která navazuje na vznik nových projektů a ve které vlastně se ty nově vzniklé projekty ještě jakoby znovu hodnotí a na základě nich se potom vybírá
laureát či laureátka, k čemuž tedy letos porota na přání umělkyně umělců nepřistoupila a máme tak tady teď 6 laureátů a laureátek, respektive když bychom spočítali jednotlivce, tak jich ještě více asi do toho nebudu pouštět, abych se v tom nezamotala, protože kromě individuálních umělců umělkyně máme i letos uměleckou dvojici a uměleckou skupinu. Dostaneme se k tomu ještě. A ta výstava v Platu, jo, ještě musím jenom uvést na pravou míru to, co říkal Tomáš Pospíšil. Já jsem nebyla kurátorkou letošního ročníku. Kurátorky Karina Kotová a Veronika Čechová, které s našimi umělkyněmi umělci tu výstavu připravovali, tak bohužel dneska ani jedna tady s námi nemůžou být, ale samozřejmě všechny srdečně zdraví a já jsem teda získala tady tu milou povinnost vás nějak spolu provést tím dnešním povídáním. A k té výstavě bych tedy vlastně jenom ještě ráda doplnila to, že Plato Ostrava, vy co ten prostor znáte osobně, tak je to prostor velmi velkorysý. Kdyby vláda trošku nějak přehodnotila svoje podivné uvažování o zákazech nebo dovolení vstupu do galerii, tak by se dalo zjistit, že v galerii Plato se může nacházet celkem bezpečně až několik desítek lidí, protože je to opravdu velká plocha a my nějak doufáme, že i když ta výstava se zítra vlastně oficiálně zavírá, tak jako většina galerií a muzeí v České republice, tak že ji budeme moct znovu ještě otevřít. Současná dohoda je, že výstava bude trvat až do konce února. Rádi bychom samozřejmě představili nějaké další doprovodné programy a aktivity. A specifikum té letošní výstavy vlastně spočívalo mimo jiné i v tom, že ta volná struktura prostoru Galerie Plato umožnila našim umělkyním a umělcům se vlastně vztáhnout k takzvaným dočasným strukturám, jako je knihovna, kino, besední sál a tak dál, které už v Platu jsou a v podstatě tak jakoby prorůst do těchto struktur, kterými Plato disponuje dlouhodobě a vznikl z toho vlastně takový velmi jakoby organický svým způsobem prorostlý útvar, ve kterém možná ani na první pohled úplně divák nemusí jednoznačně identifikovat, kde přesně začíná a končí dílo kterého umělce nebo umělkyně, kde přesně končí nebo začíná ta dlouhodobá dočasná struktura Plata a začíná výstava letošních finalistů. A to si myslím, že je vlastně velmi jako zajímavý moment, ke kterému za minimálně tu dobu, co jsme s kolegyněmi a kolegou ve společnosti Chalupeckého, tak vlastně podobně organickou výstavu jsme asi ještě nepřipravovali. Tak tolik asi jenom za mě jako takový úvod. A já bych teď ráda předala slovo první finalistce / laureátce Almílili Reiner, která se svým projektem Návod na přežití vlastně pracovala participativní skupinu a samozřejmě z důvodu omezení pandemie a různých vládních nařízení ten projekt dostal několik vlastně zásahů a asi kdyby situace byla úplně normální, tak mohl probíhat možná více jakoby naplno, ale i tak se Alma s tou situací a se všemi těmi participanty vlastně snažili vypořádat. A já teď přidám teda slovo Almě Lili, jestli by mohla k tomu povědět víc. A asi musím stop share svoji obrazovku. Ano. Tak dobrý večer, tak já jsem Alma nebo Lili a bych ráda právě představila ten projekt, který jsem připravila na výstavu v Platu. Jak Tereza řekla, projekt má název Návod na přežití, je to procesuální projekt a vzniká ve spolupráci se skvělou skupinou aktivistek a aktivistů přímo z Ostrovy. V rámci projektu především řešíme téma psychické a sociální podpory,
zejména se hlavně, jak můžou vypadat a fungovat autonomní sítě podpory pro lidi se zkušenosti s různými formami utlaku. S tématem podpory utlaku a deinstitucionalizace pracuju už delší dobu. Navíc jsem loni dostala do těžké situace, kdy jsem sama potřebovala a vyhledávala nějakou podporu a opět jsem narazila na skutečnost, že nemám kam jít. V Česku totiž neexistují místa, které by vyloženě věnovaly přeživším zneužívání a pokud nevěříš, že ti pomůžou různé diagnozy a psychiatrické drogy a nejsi zrovna moc bohatá, tak na podporu můžeš v podstatě zapomenout. A naopak mě inspirují modely vzájemné podpory, které znám ze zahraničí, například takový model peer recipe, které jsou takové platformy, které vedou samotný přeživší anebo jiný expertky a experti na základě zkušenosti. Můžeš tam přijít a když je ti těžko, budeš tam mít s kým se povídat, bude to s někým, kdo zažil něco, někdo, kdo zažil něco podobného a občas takové místa tě nabízí i možnost krátkého ubytování, ale v ní nemusíš se bát, že někdo tě zavře do ústavu, když o tom zájem nemáš. A chtěla jsem právě zkoumávat, jak by takový model by mohl fungovat v Česku. A původně ten projekt, jak to se řekla, se měl skutečnit v Praze a po posunu do Ostrovy jsem ho celý musela znovu vymyslet. Já jsem Ostrovu neznala a neviděla jsem, jaký třeba neziskovky a spolky a podobně tam fungují a co tam chybí z hlediska podpory. A tak začal můj výzkum. Ten výzkum měl podobu setkávání právě s místníma lidma, které s tématem se zabývají v rámci své práce a celkově v svém životě. Napřed jsem potřebovala ty lidi najít a ten proces mě pomáhal restartovat Jakub Černý, který se mnou na projekt spolupracuje a je jinak aktivista a psycholog. Jakub mě právě dal kontakty a ty mě dali další kontakty a tak postupně vznikla naše ostravská skupina. Na naší skupině si moc vážím, že je to opravdu multioborová skupina. Každý z nás řeší jiný formy utlaku, například jsou ve skupině lidi, kteří řeší transkomunitu v Ostrově nebo práva romských žen. Jsou tam přeživší sexualizovaného násilí a sex biznesu. Jsou tam recovery coachové, kteří sami pošli závislosti, anebo lidi, kteří pošli psychiatrickou hospitalizaci. Celkově je nás 20 a kromě frustrace ze stavejícího institucionálního systému a jeho limitu spojí nás právě zájem o tom, jak my můžeme využít své zkušenosti, aby jsme podporovali ostatní. A jelikož každý z nás oficiálně takzvaně patří do jiného oboru, možnost společné setkání je v něčem dost výjimečná a je to pro nás takový prostor pro sdělení našich zkušeností, metodů, způsobů práce a našich potřeb a takové věcí. Projekt mám více rovin, jsem rozdělila do kapitol. Některé kapitoly jsou určené pověřenost a některé jsou právě jen pro naši skupinu. Ta první kapitola je kolektivní knihovna zaměřenou na podporu transformací a feminismus. Do knihovny půjčovali knihy a hlavně lidi z ostravské skupiny a z Prahy a všichni sami si vybrali, jaké knihy, noviny a časopisy chtějí půjčit. Knihovna je součást instalace, která je v prostoru Stage v Platu, což je jedna z těch dočasných struktur v Platu. Jinak je ta knihovna otevřená věřenosti a když galerie je otevřená aspoň a můžu k ní chodit lidi a číst. Celkově jsem s tím prostorem pracovala tak, aby to bylo příjemné místo na čtení a setkávání a sdílení. Jinak ta stage má totiž dost jako masivní charakter, tak jsem
se snažila z ní vytvořit nějaký intimní postědy a ukážu vám potom ještě nějaké fotky. A ta další kapitola se pověla formou věřený čtení. To byla performance, kterou jsme připravili s oslovskou skupinou. Přišli hosti z Prahy a z Brna. Četli jsme texty, které nám pomáhly zvládat nějaké těžké období. Ty texty jsou různý, některé mají více teoretický charakter, je tam ale taky poezie a texty z deníku třeba. Některé z nás právě napsali svoje texty a některé si vybrali texty od jiných autorů. A hodně času jsem strávila s tím, že jsem vytvořila nějaký požadí čtenářů, aby jsme navzájem se navázovali a tak vznikla jakosi kolektivní výpověd naší skupiny. Bohužel jsme to čtení nemohli realizovat v přítomnosti diváků, ale natočili jsme to na video a to video půjde, doufám, ke vidění v rámci instalace v Platu, v rámci výstavy. Dále jsme připravili takový celodenní setkání pověženost. Měla tam být diskuze právě na téma autonomní podporné síti. A v rámci akce jsme taky chtěli v galerii společně připravit večeři a zůstat tam přespávat. A to měl být právě takový pokus, jak takový autonomní centrum podpory by mohl fungovat. Něco právě jako takový peer recipient, ale jenom na jeden den. A teď bohužel kvůli covidu nevíme, kdy bude možnost to setkání zorganizovat. A poslední kapitola projektu, která je určená pauze pro naši skupinu, jsou právě naše setkání. Máme setkání jedno za měsíc a v rámci setkání řešíme, jak by mohla ta síť podpory nadále fungovat v Ostrově a taky je to prostor pro nás na nějakou vzájemnou podporu a vzájemné vzdělání a zatím se setkáváme online, což je taky určitá zkušenost. Teď bych vám ráda ukázala nějaké fotky z toho prostoru a pokud mě Zoom to dovolí, tak chtěla bych i pustit ukázku z našeho věřeného čtení. Já jsem ještě neměla čas videozáznam ze čtení zpracovat a stříhat, tak je to čistě ukázka z natáčení a ne z hotového videa. Vybrala jsem krátký kousek, kde Andrea Tobolová čte svůj text. Andra se mnou na projekt spolupracuje od začátku, je feministická aktivistka, která s kamarády založila skupinou Gender Tlachy v Ostrově. V Gender Tlachy oni se zabývají s problematikou genderové nerovnosti. Andra si vybrala načtený text, který sama napsala původně jako příspěvek na Facebooku. Video jinak natočili Ivan Svoboda a Michal Blecha. Teď zkusím nějaký ten share. Okay. Okay. Žinku. Nevím, si to funguje. Tak ty jsou fotky z prostoru, tady vidíte ostatní umělci z Chalupeckého, protože diváky jsme nemohli pustit do výstavy. No. Tady to je vlastně ta knihovna, ty kytky jsou tam umístěny na místech, kde prší ze stropu, tak je to vlastně takový systém vylívaný květináčů. Knihovna. A to je už naše skupina z toho čtení. Teď zkusím vám pustit tu ukázku. Tak to je tady. A recituješ ji taky, ale tvoji dceři ne. Té ne. A taky učíš, jak nebýt znásilněna. Pár lety mě shodou několika náhodných událostí, které mě v životě potkaly. A poté díky dalším okolnostem, ke kterým jsem se neumyslně připletla, najednou lidé začali vnímat a označovat jako feministku. A věřte mi, tohle označení v 99% případů není pochvala. Dalších pár měsíců bylo pro mě o zvažování.
Jsem či nejsem? A co to vlastně znamená? A chci se k něčemu, co vzbuzuje tak negativní emoce, přihlásit? Ta nálepka mi byla přeřazena. Na první dobrou to nebyla má volba. Neznám mnoho jiných označení, která by byla tak naplněná opovržením, výsměchem, která v lidech automaticky způsobovala pocity ohrožení a dokázala ti na člo vypálit doslova cech, který tě zbavuje práva na to, aby se s tebou jednalo jako s lidskou bytostí. Já jsem na základě svých zkušeností a malých či velkých bojů se nakonec rozhodla, že být feministkou je pro mě opravdu popisující a autentická nálepka. Uvědomila jsem si, že jí jsem a že je pro mě tato nálepka důležitá. A tak jsem přes veškerý nekomfort, který tato nálepka způsobuje, se rozhodla k ní hlásit. Upřímně, většinu času to nesnáším. Nesnáším to a nesnáším to. Vážně to hrozně nesnáším. Já nechci být v roli kazatele. Nechci kazit zábavu, nechci soudit ani hodnotit. Všichni děláme chyby. Někdy vědomě, někdy nevědomě. Všichni občas zraňujeme a všichni podléháme vzorcům, ke kterým jsme byli vychováváni. Já taky nejsem svatá. Dělám spousty chyb, stejně jako všichni ostatní. Zároveň ale být feministkou veřejně má druhou stranu mince. Od doby, kdy to je veřejné, za mnou lidi chodí pro podporu. Většinou ženy, občas muži. Jsem pro ně někým, s kým můžou mluvit, protože vědí, že já je budu poslouchat. Vědí, že se mnou o tom mluvit můžou. O věcech, které třeba nikdy dříve nikomu neřekly. Protože si myslí, že nemůžou. Ženy nejvíc mluví o sexuálním násilí. Muži o svých obavách, především ze selhání a slabosti. Někdy bych chtěla, aby víc lidí, kteří říkají, že feminismus je zbytečný a už nemá nosná témata k řešení, slyšeli příběhy, které jsem slyšela já. To, co je na těch příbězích děsivé, je jejich množství. Téměř každá žena, kterou znám, má ve svém šuplíku příběh o sexuálním násilí, které zažila ona anebo její blízká osoba. Téměř každá. Uvědomila jsem si dnes důležitou věc. V tom mém osobním příběhu o cestě k feminismu kousek skládačky chybí. Nikdy za celá ty léta, nikdy se mi nestalo, že by se mě někdo zeptal, co pro tebe znamená feminismus. Zažila jsem spoustu komentářů, rad, doporučení, hodnocení, výtek, zesměšňování a konfrontací. A všichni předpokládali, že vědí, co mám v hlavě a rovnou bojovali. Stavili přede mě své představy o feminismu a ty mi pak omlacovali o hlavu. Takže možná teď je ten čas a tady mám ten prostor říct, co pro mě znamená feminismus. Feminismus je pro mě svoboda. Je to síla říct dne, když mi společenská pravidla či zvyky nutí říct ano. Je to svoboda dělat má vlastní vědomá rozhodnutí, kdy jediným měřítkem je mé štěstí a snaha nepůsobit bolest ostatním. Je to možnost žít svůj život, dělat svá rozhodnutí a především převzít za ně odpovědnost a nést i případné ztráty, která ta rozhodnutí přinesou. Je to vědomí toho, že mám právo dělat cokoliv, co chci, pokud to zvládnu. Je to vědomí toho, že můžu říct ne kdykoliv, komukoliv. A pořád na tom pracuju. Feminismus pro mě není válka. Není to boj pohlaví. Feminismus je pro mě jen možnost mít právo volby. Mít možnost mít svou cestu a nebýt za ní souzen. Můj feminismus nevychází z nenávisti. A už vůbec ne z nenávisti k mužům. Můj feminismus je o sdílení. O spolupráce a podpoře, která je určená ženám, ale i mužům. Můj feminismus vychází z lásky. Z lásky k lidem. Můj feminismus je projevem úcty a respektu k lidem. Být svobodný, být v bezpečí, být respektován. Jak pro muže, tak pro ženy. To myslím, že taky já tak ode mě asi vše. Musím slyšet. Jo, já mám představit to dalšího? Nebo? Dobře, ne, pardon. Já jsem nevěděla, jestli ještě chceš něco dodat. Tak díky moc a teď vítám Anu Slámu s Markem DeLongem, kteří z důvodu méně silného připojení s námi nebudou přes video, ale ukážou, nebo poprosíme technika Avu, jestli by mohl během toho, co budou mluvit, tak pouštět jejich slideshow. Tak my zdravíme. Možná
My bychom ze začátku spíš představili nějak naši tvorbu obecně a pak, až bychom se dostali třeba k tomu, co je k vidění platu nebo k nevidění teď teda bohužel. Ale já a Marek tvoříme autorskou dvojici zhruba od roku 2015. Většinou tvoříme instalace a rádi pracujeme s médiem sochy, ale často je doplňujeme i o kresby nebo točíme krátké filmy. A v našich pracích většinou tematizujeme nějakou fantazii, pohádky nebo nějaké emoční prožitky. Marku? Tak kdybych se měl zabývat víc těma tématama, tak jako, jak říkala Anna, tak nejčastěji pracujeme třeba s fantazii nebo s pohádkama. A asi je nutný říct, že jsme vlastně jako vždycky nebyli jako fanoušci fantazie nebo pohádek, jako že to k nám vlastně došlo před nějakými třeba 5 lety, kdy jsme se vlastně cítili takový jako hodně zahlcený nějakou třeba požadavkama vlastně na současné umění, třeba jako nějaké teoretické části toho a nějaké jako intelektualizace té práce. A vlastně snažili jsme se znovu jako v tom umění nalézt něco, co můžeme cítit jako bezprostředně. Aby jako ten význam toho umění nevisel někde ve vzduchu jako nějaký koncept nebo tak, ale aby jsme znovu mohli jako ho prožívat, aby nám ty věci jako přinášel něco jako bezprostředního. A právě ty pohádky je něco, v kterým jsme to třeba našli, jako že jsou vlastně jako taky bezprostřední a ty emoce sdělují takovou jako nenásilnou a pochopitelnou cestou. A vlastně u toho jsme se našli nějak jako imaginaci, že ta imaginace je vlastně taková jako niterná a tak dále, že rozvíjí jakoby nějak naši jako citlivost prostě k okolním světu a zároveň taky třeba k přírodě a tak dále. To je vlastně jako něco, co my máme na pohádkách hodně rádi, že vlastně tam třeba jako zvířata mluví a třeba jako řeka tam má nějakou svoji jako osobnost a tak dále, že vlastně je to, se tam prezentuje často nějaký jako svět, který není tak hierarchický, jako jak je třeba ten, kterým žijeme, že vlastně tam zvířata mají, dejme tomu, stejný práva třeba jako lidi a tak dál. A takže to je vlastně něco, co máme na tom rádi. Jinak jakoby to je tenhle jako obrat jakoby k těm emocím a vlastně nějak jako popírání třeba toho jako té racionální části toho umění. Vlastně je docela jako častý, nebo je častý prostě v historii umění, jakože to vlastně může být třeba, nevím, baroko versus renesance, nebo třeba symbolismus versus expresionismus, nebo osvícenství versus romantismus, takže vlastně tady ten obrat jako směrem k emocím, prožitkům, nebo třeba jako snům, je vlastně docela jako standardní v historii. A jo, asi další část bys mohla říct ty, ano, že? No možná jenom poprosím o ty fotky, kde bychom si promítli. Super, děkujem. Tady když tak na obrázku je vidět jedna z našich prvních takových výstav v roce 2015, která byla v City Surferu a jmenovala se Good Old Sober Addict. A já bych jenom dodala k tomu, co vlastně říkal Marek, tak vlastně způsob toho myšlení, který jsme si našli, nebo který nám byl nějakým způsobem příjemný ve vytváření těch prací, tak bylo, nás vlastně přiměl k hledání nových materiálů, se kterými bychom pracovali, protože dřív jsme pracovali hodně, dejme tomu digitálně, nebo s nějakými vyloženě technickými materiály, jako třeba plexisklo, nebo s nějakými stroji. A díky téhle naší cestě jsme se vlastně dostali k novým materiálům, který jsou více přírodní. Máme rádi pracovat vlastně s dřevem, vlnou nebo textilem, vlastně s něčím, co je příjemné k práci a odráží vlastně přímo dotek toho umělce. Asi by se to dalo říct prostě jako nějaký handcraft. A zároveň jsme začali pracovat i hodně jako s postavou nebo s nějakým charakterem v lidském měřítku, se kterými právě rádi pracujeme jako s nějakými charaktery, které mají vlastně svoji vlastní nějakou osobnost
nebo nějaký právě jako emoce té práce s nimi obsaženy v sobě, protože vlastně nám jde, nebo chtěli bychom, aby ty naše práce stály sami za sebe, bez toho, aniž by třeba k ním musel být nějaký dlouhorozsáhlý kurátorský text. Možná můžeme na další obrázek. A vlastně můžeme tak trochu projet teď trošku. Tady u téhle výstavy, která se jmenovala Femme Fatale Brewery, která byla představena v Karlin Studios v Praze, tak je třeba vidět, že rádi pracujeme hodně s prostorem galerie nebo s nějakou site-specific instalací a právě jako chceme vždycky vytvořit nějaký specifický prostředí pro ty práce, aby se divák mohl tím projít a vlastně nějakým způsobem si to zažít na vlastní kůži bez toho, aniž by třeba měl obavu z nějakého odstupu nebo nějaké exkluzivity té vystavené práce v galerii, jak to tak většinou bývá. Myslím, že můžeme pokračovat dál. Ne? Můžeme další. Jo, tady už se vlastně nacházíme jak v tom, v té instalaci pro cenu Jindřicha Chaloupeckého, jakoby, takže tam vlastně jsme zopakovali nějakým způsobem všechny naše postupy, co jsme používali za těch posledních 5 let, a to je, že se vždycky snažíme jako teda udělat tu prostorovou instalaci, aby jsme vlastně jako popřeli ten většinou whitebox, tady teda jako v Ostravě není, ale většinou jakoby děláme ty prostorové instalace, aby jsme jako popřeli tu logiku toho výstavního prostoru jako nějaký exkluzivního showroomu, dejme tomu. Pak tam vlastně se znovu objevují ty charaktery, které většinou mají nějaký taky jako třeba lidský měřítko, a tady vlastně mají jakoby ne lidský měřítko, něco menší, ale vlastně často pracujeme s toho jakoby obživlostí, že máme vlastně jako rádi třeba loutky a podobně, které vlastně znovu jakoby jako jsou víc vlastně jako imerzivní, že no, vlastně umožňují víc nějak jako rozehrávat třeba i nějaký děj, a nebo tak. Vlastně my tady jako pracujeme třeba s nějakými jako tématama nějakých jako nějaké třeba smrti, protože vlastně ty věci, které tam jsou, to jsou vlastně nějaké taky jako kdyby sarkofágy, ale zároveň to může být postel, s kterou vlastně taky často pracujeme s tím motivem, že to je vlastně jako něco, co jako ta postel je vlastně něco jako intimního, kde většinou se nám vlastně jako kde se nějak jako cítíme, kde vlastně třeba jako je nám dobře, je to vlastně hodně intimní prostor, ale zároveň vlastně to působí jako trošku až nějak jako sakrálně a tak dále. To jsou nějaké jako věci, které rádi kombinujeme dohromady, že rádi jako stavíme vedle sebe nějaké jako protiklady, nějaké jako ambivalentní věci, že třeba jako vlastně něco životního versus nějaký, něco jako mrtvolného a tak dále, že máme rádi ten jako rozpor, který vlastně často se třeba taky objevuje v pohádkách, že tam jsou nějaké jako třeba obživlý bytosti a tak dále, a vlastně jako pro nás jako to, jakým způsobem se třeba vyrovnáváme s nějakou jako hrozbou nebo jako smrtí, je nějaký jako terapeutický jako proces, že vlastně když máme nějaký jako, když já třeba mám nějaký jako strach z nějakých jako, z nějaké hrozby nebo z nějaké jako třeba osobního selhání a tak dále, tak mě vlastně ta jako to jako ta fantazie a tak dále pomáhá to nějakým způsobem překonat, že vlastně si jako představím nějaký jako ty věci, nějaké hrozby jako nějakou vlastně jako věc, která se tu můžu v té tvorbě jako překonat. Jo. Takže vlastně tady tyhle jako dva základní principy se v té instalaci často objevujou. Tam vlastně zrovna používáme i animace, které jsou teda jako digitální a tak dále, ty tam vlastně visí jakoby na těch stěnách, a to je zrovna jako ta představou nějakou jako životní energie jako, ale ty tam vlastně jako nejsou vidět, že? Jo, tady vlastně jako je to znovu, to je zase ve futuře, a tam znovu jakoby zopakováváme tady ty procesy vlastně, že tam je ta socha v té jakoby životní velikosti a znovu ten prostor se snažíme nějak jako upravit, aby jsme popřeli, a tady se znovu ten whitebox teda nepodařilo moc popřít. No,
Pak už bych tomu asi jenom třeba doplnila, že vlastně my ty témata nebo třeba i ta estetika, kterou využíváme, nebo ty materiály, tak vlastně jsme si vědomi toho, nebo je pro nás i třeba dost důležitý, že jsme součástí nějaké jako skupiny umělců, která se vlastně tomuhle typu umění nebo soše nebo nějakým objektům věnuje. Ať už jde právě třeba o ten podobný estetický nebo o přístup k různým jako tématům, který nás obklopují, jako je třeba nějaká ekologická krize nebo právě nějaký jako psychický třeba problémy a podobně, tak vlastně je pro nás důležitý být v kontaktu s touhle jako velkou skupinou umělců, který prostě jsou po celé Evropě a potažmo světě a často s nima právě pracujeme na nějakých projektech nebo výstavách. Možná, když se posuneme k další fotce, ještě další. Tak jsme právě vytvořili dvě taková krátká videa, kde vlastně jsme pozvali další podobné umělce, který máme rádi, nebo jejich práci máme rádi. A vlastně pracovali jsme s jejich objekty a s jejich tvorbou přímo v tom videu a společně jsme tak vlastně jako, no teď už se do toho asi zamotávám, ale vlastně vytvořili jsme jakoby potažmo takovou výstavu ve výstavě, kdy jsme prostě rozehráli v nějakým určitým narrativu ty jejich díla a podobně. Možná je k tomu třeba zajímavý říct, že se často setkáváme s nějakou jako kritikou toho, že třeba, já nevím, někdo má nějakou jako podobnou věc nebo používá právě podobný materiál a vlastně okamžitě je to přetažený do nějakého jako obvinění z trendovosti nebo z nějakého jako pojmenování určitého stylu a tak dál. A pro nás je to celkem jako zábavný to vlastně sledovat nebo poslouchat, protože pro nás je to naopak nějaká jako soudržnost a často prostě tyhle ty jako možnosti spolupráce jsou velkou inspirací a nějakou jako vzájemnou pomocí toho s tím si jako objevovat nějaký nový prostě zajímavý věci, nejenom v rámci umění, ale jako i v nějakým životě toho třeba, jak vlastně umělec vůbec jako žije, existuje, jak se snaží pracovat a potažmo přežít a tak dál. A možná ještě tam je nějaká další fotka. Už možná ne. No a tak tím bychom to asi pro tentokrát ukončili. Dobře, díky moc. Tak opravdu už asi není žádná fotka? Ne? Tak můžeme skončit zrcadlení a já moc děkuju Aně s Markem a teď bych chtěla předat slovo Marii Tučkové, která nám představí svoji vlastně multimediální instalaci, která propojuje, dalo by se říct, skutečnou a umělou přírodu a velmi podstatná je v ní zvuková složka, kterou snad se nám tady taky povede vám částečně zprostředkovat. Tak, Maruško, slyšíme se. Dobrý večer, děkuji. Já jsem připravila pro výstavu ceny Jindřicha Chalupeckého, jak řekla tady jsem, multimediální instalaci, která se skládá z pětikanálový zvukový instalace a háčkovaných textilí. Zkusím s váma taky pozdílet svoji obrazovku. A vypadá to tak nějak takto. A vlastně jako v galerii je převážně ticho a teda v té instalaci a asi tak čtyřikrát za den se ozve z té reprosoustavy 20-minutová skladba, která se skládá z pěti písní. A ty písně se tematicky zabývají posloucháním a s nějakou polyfonií nebo mnohohlasem.
a nějakou cykličností života a znovuzrozením. A to vlastně doplňují nějak ty háčkované textílie, které vlastně visí až nahoru ke stropu a návštěvník může vstoupit do takového spíš uzavřeného prostoru a vlastně se oddat nějakému poslouchání a nebo i třeba dívání se. A součástí té instalace je živý trávník, který byl živý 2 měsíce, teď už je momentálně mrtvý a schne. A vlastně je to nějak jako to byla nějaká jako živá složka, která dokreslovala nějakým způsobem ten pocit, který měl člověk získat při vstupu a při nějakém to poslouchání. A já vám pustím krátkou ukázku toho, co v galerii hraje, když instalace hraje. A pak se ještě vrátíme k performance, která byla součástí té instalace. A vlastně se byla součástí pak jury víkendu, který probíhal pár dní zpátky. Tak zkusím pozdílet tady část zvukové složky, tak když tak mi jenom řekněte, jestli to slyším. Pouštím zbytek zvonu svatého Ignáce. Bleeding blood.
Dva. Zkusím stopnout. Super. To byla skladba Rebirth. A vlastně ještě důležitý asi je zmínit, že ty háčkované textilie vznikaly pak ve spolupráci s dalšími lidmi. A proto jako z toho důvodu pak nabyly jako takových rozměrů. A vlastně spolupráce se prolínala nějak celou tou mojí prací na výstavě, kdy některé písně byly přespívané s dalšími lidmi a vlastně objevou sám texty jiné umělkyně Sainsbury. A vlastně součástí teda té instalace nebo té mojí práce pro výstavu byla Performances of Styx, která se odehrála v rámci jury víkendu a vlastně na té performance se mnou spolupracovalo 8 dalších muzikantek. A performance bychom si pak ještě taky pustili, nebo respektive její úplný závěr. V té performance objevují písně, které jsou v instalaci, plus vlastně celá ta performance končí společnou písní Take Joy in My Joy, která nějak jako manifestuje důležitost sdílení radosti a sdílení obecně. A poprosila bych moc o její pustění od 20. minuty až do konce, pokud na to máme ještě čas. Oh.
Děkuju. To je tak asi stručně k mému příspěvku k výstavě. Tak díky moc za takovou ochutnávku a samozřejmě ideálně, když se vám povede se dostat ještě do Plate, do Ostravy a zažít to přímo tam v prostoru. Myslím teda instalaci a její zvukovou složku na záznam celé té performance. Taky se můžete podívat na tom záznamu ze streamu z Jury Weekendu. A tak já děkuju moc Marušce Tučkové a teď bych poprosila Jiřího Žáka, který jehož projekt pro finál vlastně vycházel z dlouhodobého výzkumu, jeho dlouhodobého zájmu. Představuje na výstavě vlastně tři nově vzniklé filmy, které bychom mohli zařadit do žánru dokumentární fikce a věnuje se tam konkrétně tématu vývozu českých zbraní do Sýrie, což je záležitost už mnoha uplynulých dekád a vlastně tady tahleta spolupráce přežila i sametovou revoluci a transformovala se i spolu s politickou, společenskou transformací. K tomu už víc řekne Jirka. Slyšíme se, Jirko? Ano, slyšíme se. Super. Já musím děkuji za slovo. Ano, já asi dneska v té prezentaci budu mluvit jenom o tom, co je na výstavě v Platu. Je to vlastně instalace a tři filmy, z níž jenom vlastně ten třetí, nebo jeden z nich vznikl přímo pro tu výstavu a předchozí dva vznikly během roku pro jiné projekty, ale vlastně já jsem využil tu možnost výstavy Ceny Jindřicha Chlopeckého pro nějakou osobní vlastně jakoby sumarizaci tady toho projektu nebo uměleckého výzkumu. Nebo něco, co to je. Takže teď se pokusím zazdílet svou obrazovku. Takže tady na té první fotografii je vidět asi jakoby viditelně nejvýraznější vstup můj v rámci prostoru Plata do té výstavy a je to právě i ten jeden z momentů, který už se zmiňoval, že vlastně jsme se nějakým způsobem napojovali na ty dočasné struktury nebo instalace, které už v Platu jsou. A já jsem využil prostor knihovny, který tam je takhle řešený, myslím, že z dílny Ladislava Jana Šerých. Protože jsem hledal i nějaký prostor pro to, kde prezentovat dvě z těch dvou videí, o kterých jsem věděl, že budou na televizi a ty televize vzhledem k té velikosti Plata jsou poněkud trochu problematický formát. Ale vlastně myslím, že jsme to vyřešili celkem zajímavě, kdy jsme vlastně tu knihovnu jsme na ní napojili dva takové krátké tunely, řekněme, do kterých divák může vstoupit a v nějaký jakoby intimitě sledovat ty filmy. A jo, takže to taková jakoby prostě přísnější jakoby architektura, ale vlastně to trochu vyplynulo i z toho, z té povahy ty knihovny jako takový. Ještě rychle. Ano, tady na těch blackboxech, řekněme, jsou občas takový jakoby vyplotrovaný detaily, tak možná k němu něco řeknu, zrovna tady k tomu, kde je citát v angličtině, což je citace z knížky od Marka Fishera, kde vlastně Mark Fisher nějak reinterpretuje nebo znovu objevuje jeden takový jako zaprášený Freudův pojem negativní halucinace, který mi přišel docela zajímavý pro to, co vlastně já sám řeším. Jak už Tereza naznačila, ten vývoz československých zbraní nejenom do Sýrie, do různých částí světa, ale když ta Sýrie mi funguje jako nějaký, jako řekněme, příklad, který je jakoby nejsilnější, nejviditelnější.
Ale vlastně ten pojem negativní halucinace je, prostě popisuje něco, co řekněme, je přítomno a v nás nebo kolem nás a my to vlastně aktivně nevidíme. Já možná jenom mám jako překlad tohle citátu, tak ho přečtu krátce, by to možná mohlo být zajímavý pro někoho. Nevidět, co někde je, je zároveň zvláštnější i všednější, než vidět, co tam není. Nepostřehnout neúmyslný způsob přehlížení materiálů, které jsou v rozporu nebo jednoduše nevyhovují dominantním narrativům, jež si sami vytváříme, je součástí kontinuálního editačního procesu, skrze který se vytváří to, co prožíváme jako identitu. V negativní halucinaci jsou objekty a entity obvykle registrovány, ale nejsou vidět. Pokud je například někdo přiměn k tomu, aby neviděl krabici ležící na podlaze, tak se jí přesto bude chtít vyhýbat, když bude procházet místností. A co víc, vytvoří si zdůvodnění, mikropříběh s vysvětlením, proč to tak je. Byl to Freud, kdo představil koncept negativní halucinace a stejně jako u pojmu konfabulace, tento jev osvětluje děsivé schopnosti nevědomí, jeho negativní produktivitu. Nevědomí něco, co je samo o sobě mezerou, neviditelností, je také producentem mezer, které nejsou vidět. Tak to bylo trochu jakoby chytřejší, ale vlastně tady ta věc, jakoby vstup, jak popisovat vlastně ty vytěsněné části nějaké třeba historické paměti, které tam jakoby jsou, ale vlastně nějakým dominantním narrativu, který si sami o sobě vyprávíme, tak vlastně v něm nejsou přítomny, tak mi přišel jakoby zajímavý vstup, nebo způsob, jak vlastně pohlížet na ty archivní materiály třeba. Tady ještě jeden takový méně sofistikovaný symbol. A uprostřed té knihovny byl původně stůl určen pro čtení pro diváky, aby se mohli posedět. Já jsem vlastně ten stůl nahradil vlastním stolem. Je to replika stolu společnosti Omnipol, což byla státní exportní společnost za minulého režimu, která vlastně se specializovala na leteckou a převážně zbrojní produkci. A oni pořád ještě existuje ta firma, protože byla v 90. letech privatizována, ale v těch 70. letech, kdy vznikla její budova v ulici Nekázánka, tak měla dost výrazný design a hlavně interiér, kde oni používali tady ten tvar toho oktagonu. A měli tam právě tenhle ten jednací stůl ve tvaru oktagonu. Takže já jsem ho jakoby zopakoval v té galerii, kde jsem vlastně ty návštěvníky jakoby přizývám k tomu jednání. Na tom stole tady je jeden teda nápis v arabštině, který se dá přeložit jako epilog dlouhého přátelství, což je zároveň i podtitul jednoho z těch filmů, který v galerii jsou prezentovaný. A na tom stole jsou tak jako trochu poházený prostě fotky, který pochází z toho výzkumu, buď je to nějaký archivní materiál, vesměs jsou to přímo jakoby film stills z těch třeba archivních filmových dokumentů, který jsem zpracovával, ale jsou v rámci toho vlastně i obrázky z filmu, který jsem sám natočil, takže vlastně se tam ten moment toho míchání té fikce a toho té dokumentarity se tady projevuje znova. A pár z mých oblíbených fotek je takhle vyvedená v těch policích knihovně. Tady toho, že tady jsme uvnitř jednoho z těch tunelů, kde je právě to jakoby nejnovější video, které vzniklo přímo pro cenu Jindřicha Chalupeckého, které se jmenuje v češtině Nedokončený milostný dopis. A to je vlastně plně jako video vytvořené z archivních materiálů, které jsem získal od Národního filmového archivu. A
je to sestřiženo asi třeba zhruba ze 4, možná 5 takových krátkých propagandistických dokumentů z 60. a 70. let vesměs. A já jsem vlastně, co jsem řešil při tom tématu, které je prostě v něčem takové jako jako neuchopitelné, odtažité, vlastně se dá shrnout jednou větou a tím to končí. Já jsem k tomu hledal nějaký jakoby subjektivní jakoby přístup, nějaký klíč, jak do toho vstoupit a vlastně přiblížit to lidem, a protože mě bytostně zajímají příběhy nebo nějaký prostě narrativní způsob vyprávění. Tak jsem se snažil o nějaký typ personifikace a subjektivizace. A je mi vlastně blízký jakoby nějaký poetický vyjadřování. Takže i když jsem jako chtěl, tak vlastně ty výsledky nejsou zas až tak jakoby analytický. Ale tady tenhle ten film vlastně i tím materiálem, který jakoby bylo těžký najít, vlastně materiál třeba, který přímo zobrazuje ty momenty z té Sýrie a z toho působení Čechoslováků v Sýrii, tak vlastně něčem jako ten materiál si diktoval vlastně tu podobu. A v těch filmech, v těch propagandických filmech jsou převážně záběry na to, kdy Čechoslováci počátkem 70. let vybudovali v Homsu, ve městě Homs, ropnou rafinérii. A vlastně takže hodně se to točí kolem tady té rafinérie. Ono právě jakoby najít třeba filmové záznamy, kde nějakým způsobem figurují zbraně, je prakticky nemožné, protože tyhle ty věci prostě se nestavily na odiv. Takže vlastně ta je odlišná, jakoby třeba ekonomická spolupráce byla spíš to, čím se prostě třeba i ten československý režim chtěl chlubit. Takže právě ta ropná rafinérie je takový jakoby příklad. A vlastně to video má takovou trochu klasickou videoesistickou formu v tom, že v něm zaznívají dva hlasy, muž a žena, to video je v arabštině a vlastně podílel se na něm herec Husam Abed a Zeina Kavanaty, s kterýma jsem i nějakým způsobem jakoby, konzultoval vlastně ten text a jejich připomínky jsem do toho nějakým způsobem zahrnoval. A je to vlastně nějaký jakoby nějaký jako doklad o nějaký deziluzi z nějakého jakoby vztahu dvou lidí a potažmo řekněme nějakých jako státních celků, můžeme to tak říct. A tady ještě pár slajdů z toho videa. No. Jo. A teď jsme v druhém z těch tunelů, který jsou napojený na knihovnu v Platu. V něm je video, které vzniklo původně pro bienále, pražské bienále, které letos vlastně poprvé organizoval společnost Transit. A tohle video je v něčem trošičku odbočením z toho velkého narrativu, který se týká toho Československa a Sýrie. Já teďka jdu trochu nechronologicky, mám ty fotky trochu nechronologicky, že jdu v tom roce potom jako zpětně, potom, jak ty věci vznikaly. Takže tohle vlastně věc, která vznikla někdy začátkem léta a je původně byla zamýšlena víc jakoby divadelní výstup nebo divadelní performance pro jednoho herce. I z důvodu pandemických vlastně to je spíš divadelní performance vytvořená pro kameru. A ta popisuje příběh Karla Musely, což byl bratr známého to lobbysty a zbrojaře a můžeme říct možná i mafiána Pavla Musely, který prostě byl někdy kolem roku 2008 za podivných okolností zmrzačen pravděpodobně svými obchodními rivaly. A tady ten příběh měl takovou jako tragickou dohru, kdy jeho bratr, který pracoval v továrně, kterou ten jeho druhý bratr vlastnil,
tak vlastně 2 roky po té nehodě se rozhodl, že toho bratra pomstí a vlastně zastřelil 2 lidi a pak sám sebe. A co na tom příběhu, krom toho antického rámování těch 2 bratrů a té pomsty, mi přišlo zajímavý, byla i ta jako samotná osoba toho Karla, toho mstitele, který zároveň sám sebe viděl i jakoby umělce, nebo jako byl to vlastně amatérský krajinomalíř. A vlastně na jeho životě se dá i demonstrovat nějaký jakoby vývoj toho zbrojního průmyslu v tom jakoby současném prostě řekněme kapitalistickém nastavení. Ale zároveň ta práce je dost vlastně je spíš vlastně portrétem nebo snahou o nějaký jako typ jako psychologického napojení na toho aktéra. A vlastně se v něm neobjevují žádný jako archivní materiál, nic, je to prostě vyloženě vlastně performance zahraná v divadle vlastně monologického typu. Opět jsem zde spolupracoval s hercem Husamem Abedem, což je herec palestinského původu, žijící si vlastně původně v Jordánsku, ale nyní v Praze, kde vystudoval Damu, a je to vlastně herec, muzikant, loutko herec Arizer. A mně vlastně přišlo docela zábavný, že toho českého zbrojaře bude hrát on, aniž by to bylo úplně vysvětlený nebo tak. A jemu to přišlo taky zajímavé být obsazený tak trochu protitypu. Protože většinou je třeba západní produkce hollywoodský, kdy schání jakoby prostě herce, tak on má zkušenost, nebo i více zkušeností, kdy byl vždycky většinou musí hrát nějaké, nebo chtějí po něm, aby hrál nějaké arabské patriarchální fundamentalisty, nebo takhle. Takže tady jsme to chtěli trochu otočit. I když zároveň vlastně tam hraje vraha, no. No. Tak, to jsme to trochu neúplně otočili. Tak a to třetí video je umístěné v kinosále, který je v Platu Ostrava, kde je tady tahle ta super designová růžová koberec a jako gaučíky. Tak tady v tomhleto setupu vlastně ten film, který tam prezentujeme, on se jmenuje Dluh, podtitul Epilog dlouhého přátelství, tak byl vlastně první, který za ten rok 2020 vznikl původně pro výstavu v Meat Factory, která se jmenovala New Dictionary of Old Ideas. A je to takový jakoby nejvíc asi filmový pokus tady z těchto 3 videí. Vlastně ten děj toho filmu je situovaný do raných 90. let a právě ukazuje nějaké fiktivní setkání zástupců 2 vlád, srbské a československé. A vlastně to jednání se týká dluhu, který vlastně té Sýrii vzniknul během těch let, těch obchodů. Řekněme, že to bylo třeba možná i více než 40 let, kdy tady ty úzké obchodní vztahy trvaly. A vlastně Česká republika už potom se snažila o vymáhání těch jako dluhů, které vznikly paradoxně při tom obchodování toho komunistického režimu, tak vlastně už ta polistopadová, řekněme, jakoby demokratická republika se stále snažila jakoby získat ty peníze, které ta Sýrie dlužila. A tenhle ten film teda to nějakým způsobem dramatizuje a objevují se v něm nějaký jakoby faktografický jako věci, ale vlastně ten narrativ jako takový a ty postavy jsou fiktivní.
A opět tam hraje Husam Abed, jako už tradičně. A druhým hercem byl Tomáš Petříček, kameru tomu dělal Michal Blecha a dal by se na další lidi. Natáčeli jsme to v Kongresovém centru v Praze. A no. A vlastně ten, jak jsem říkal, že tady na ten film má nejvíc ten filmový charakter, proto jsme ho dali do toho kinosálu. A proto vám ani z něho nic nepustím, protože bych chtěl, abyste tam přijeli někdy třeba v únoru. Já to možná nechám už tady u toho a přijde mi, že už jsem to vyčerpal, takže stop share. Díky moc. Díky a samozřejmě ano, taky srdečně zveme a povzbuzujeme tady naše posluchače, aby jakmile to zase, buď zítra ještě to stihnete, anebo potom, jakmile to zase bude možné, tak vyražte do Plata, do Ostravy. Díky moc Jirkovi. A jenom vlastně se mi připomněl, že na začátku, když jsem mluvila o té celkové výstavě, tak to možná znělo trochu, jako kdyby jsme vlastně využívali pouze ty dočasné struktury Plata, ale samozřejmě výstava letošních finalistů / laureátů má i své architekty, jejími studio No Architect, se kterými jsme spolupracovali loni a tím samozřejmě taky moc děkujeme za spolupráci. Zdravíme. A teď tedy už poslední dnešní prezentující, bohužel tady s náma dneska nemůže být Choma, Jakub Choma, takže teď bych chtěla předat slovo pracovní skupině pro výzkum mimosmyslové estetiky, která má 4 členy, Petra Sita a Vojtěcha Marce, kteří tady s námi teďka bohužel nejsou, a ti dva zbývající, kteří tady budou dneska povídat, tak jsou Matěj Pavlík a Jan Kols. A představí svůj experimentální dokument, který je na vidění v Platu. Přišme se, no? Dobrý večer. Matěj, jsi muted. Tak teď děkujeme za slovo Tereze Jindrové. My jsme se domluvili s Honzou, že začnu... Jak Tereza se řekla, ten náš krkolomný název, možná bylo fajn, bylo by dobré, aby ho nějak objasnil, co vlastně to znamená. Ta pracovní skupina znamená to, že vlastně jako se definujeme spíš jako nějaká jako dočasná organizace nebo struktura, že se úplně nejsme jako definitivní tím, že vlastně jsme se víceméně potkali náhodou nad nějakým jako společným zájmem, nad jedním tématem, tak vlastně proto ta pracovní skupina, která je vlastně jako spíš definovaná nějakým jako společným zájmem. A vlastně to uskupení není úplně vlastně definitivní. A vlastně to mimosmyslová estetika, to může na první pohled vlastně trošku jakoby někomu navodit, že vlastně se zabýváme vlastně nějakou jako historií parapsychologie a tím, že vlastně úplně nechceme odkazovat vlastně jako jenom na tuhle historii parapsychologie, tak tam právě hraje jako nějakou roli ta estetika, což jako by nasvědčuje jako nějakou uměleckou zkušenost. Takže vlastně trošku jako pro objasnění teda k tomu tématu, my se nějak jako obecně vlastně zabýváme uměleckým výzkumem, tím, že vlastně neodkazujeme k vědě, ale spíš jako nějakého pseudovědě, vlastně nás jako zajímá spíš jako vlastně to, co můžeme nazývat jako pseudovědou, co vlastně třeba dejme tomu vlastně nabývá jako nějakých jako mimiker, vlastně jako nějakých jako vědeckých experimentů, ale pořád je to není vlastně úplně jako uznáno jako vlastně plnohodnotná věda. A takže ta pseudovědečnost vlastně nás zajímá víc jako z různých ohledů, než bychom jako chtěli relativizovat vlastně jako nějaký jako vědecký fakta. To vůbec ne, to v dnešní době vlastně vůbec jako nějak jako problematický, ale vlastně spíš jako chceme nějak hledat vlastně, co třeba jako věda opomíjí vlastně, nebo co vlastně jako parapsychologie, potéž mu psychotronika, která nás vlastně jako zajímá,
vlastně přináší jako nějaké jako důležité otázky vlastně. Tereza vyjmenovala vlastně jako členy, který tady bohužel s námi dnes nejsou a vlastně ať už jsme jako vlastně jako nějaký jako fungující umělci, tak jeden z nás je dokonce i vlastně teoretikem, historikem umění, nevím jako, já nevím, s čím by se Vojtěch Merc stotožnil, ale vlastně nejsme jenom jako tvořící umělci, ale vlastně dá se říct, že to je jako i mezioborový vlastně jako nějaký jako projekt. Já nevím, s Honzovi teďka bych asi předal slovo. Pěkně předej slovo. Já řeknu, já mám tady zašeru to obrázky. Tak já začnu nějakým jako představením, nebo to způsob, jak jsme se chtěli představit dneska, je nějakým způsobem projít to naší praxí, která začínala tadyto výstavou, která je teď vidět. Já to dám. A vlastně projít tady té první výstavy, která byla tou jako iniciačním momentem celé skupiny a primárně vlastně určila ten charakter toho výzkumu, kdy jsme se věnovali psychotronice, jakožto fenoménu, který vzniknul v Československu na konci 60. let a trval do začátku 90. let nějaký formě přežívá dodnes, nebo je to nějaká živá praxe v nějakém ohledu, ale vlastně v tom období za minulého režimu měla institucionální podporu, kdy existovalo několik laboratoří v rámci například VŠHT nebo ČVUT. A vlastně ta první výstava, nebo ten, to, co chcem teď představit, je nějaká, jako, nějaký jako posun od práce s archivem, nebo pohledem na tu psychotroniku jako na nějaký historický fenomén, na nějaký jako fenomén, který zkoumal nějaký způsob myšlení nebo nějaké fenomény nebo nějaký způsob vnímání světa až k nějakému vlastně z toho historického pohledu do nějaký živý praxe, kterou vlastně jsme se snažili zachytit v tom filmu, co je na výstavě v Platu. Trochu budu popomížit. Vlastně tady v té první výstavě jsme, to byla prezentace nějaký rešerže delší, kde jsme prezentovali archiv, který se nám podařilo nashromáždit, kde vlastně jsou různý artefakty, které se stahují k té psychotronice a k tomu výzkumu, kdy vlastně velký podíl měli nákresy, teda fotografie psychoenergetických generátorů Roberta Pavlity, který jsou tady na těch poličkách. K tomu tady jsou ty artefakty z dílny Břetislava Kafky, který byl zároveň hypnotizérem a zároveň tím sochařem, který se soustředil na chrámový sochy. A vlastně jsme s těma předmětama se snažili pracovat nějakou jako působností a nějak jako mimikovat i to prostředí nebo nějaký působení těch výzkumů, na který jsme narazili, což vlastně můžou být například ty květiny spojení provázkem, kdy má docházet nějakému transferu nebo za přenesení za laboratoře do galerie skrz tenhle ten stůl, který je tvar jednoho grafu, kde je skleněná tabulka, která se často používala nějaké jako eliminaci vlivu člověka na prostředí a až k anténám rukám, podle kterých se výstava jmenuje. To jsem měl říct, že jde o výstavu Antény ruce, protokoly z mimosmyslné estetiky, který jsou na zahradě a který vlastně měli mít nějakou funkci zesilování té energie, která je tady vidět. Já to projdu. A vlastně tady ta výstava byla primárně jako dělaná z archivu, kde jsme se snažili jako ten archiv nějak organizovat, hledat nějaké vzájemné působení těch věcí a vlastně nějak jako rámcově představit ten výzkum celkově. A generátory.
A vlastně ten nějaký jako střední bod před tím filmem nebo nějaký posun v tom uvažování nebo v tom, jakým způsobem jsme pracovali s tím archivem jako nějakým výchozím bodem je pak tady ten soubor fotogramů, vlastně instalace s tím, jak se to jmenuje, teď jsem to zapomněl, umělým sluncem. Horské slunce s tím jmenem. Horské slunce, což se jmenuje, Matěj, teď jsem to taky zapomněl. Ne, tohle je vlastně jako, tady se jako trošku jakoby víc jako začíná být specifičtí vlastně, že se začínáme zabývat vlastně jako výzkumem geopatogenních zón a vlastně jako vůbec trošku jako předznamenáváme to, o čem se vlastně, čím se budeme zabývat dál v práci vlastně v platu a to jakoby proutkaření, tak tady vlastně jako představujeme takovým jako zvláštním způsobem reprodukované nákresy, které provedli vlastně proutkaři a právě jako psychotronici vlastně během výzkumu třeba v Olomouci. Teďka jsem nejsem schopný vzpomenout, kdy tenhle ten výzkum probíhal, ale vlastně měřily se vlastně geopatogenní zóny v Olomouci v nemocnici a zjišťovalo se vlastně, jestli ta nemocnice není jako postavená na nějakých vlastně neblaze působících vlastně zónách. Takže vlastně jako tady tenhle ten výzkum přichází jako s takovou zajímavou tezí, že vlastně ta nemocnice samo o sobě vlastně je patogenní a vlastně může působit vlastně nějak jako neblaze na lidský organismus. A právě tady ten fotogram vlastně jak jsem jako řekl, že vlastně jako taková neúplně netradiční jako reprodukční technika, fotogram vlastně se úplně nebere jako reprodukční technika, ale spíš to jako by se dalo říct jako vlastně může být jako nějaká jako taková jako interpretace vlastně toho výchozího materiálu. Vlastně už neprezentujeme vlastně fakt nějaké ty artefakty z toho archivu, ale snažíme se vlastně nějak jako přetvářet a právě pracujeme v rámci toho vlastně jako, trošku jako experimentálně s tím médiem vlastně té reprodukční techniky, že vlastně je to vlastně jako de facto, když to tak jako zjednoduším, vlastně jako nějaké zaznamenané záření vlastně na světelné záření vlastně, nebo světlo vlastně na světlocitlivém materiálu, takže vlastně jako je to o nějakém jako působení vlastně světla na nějaký jako citlivý materiál. Takže vlastně už přicházíme jako s takovouhle trošku jako experimentálnější podobou vlastně, jak interpretovat vlastně ten archivní materiál. Vlastně tenhle ten soubor, jsme s ním jako zašli jako trošku jako tak daleko, že vlastně jsme pozvali jednoho proutkaře přes jako různé kontakty, který se jako právě zabývá vlastně lokalizací těch geoanomálních zón, geopatogenních zón. A naměřili jsme vlastně v galerii tyto potenciální zóny, které můžou působit v tom prostoru. Takže vlastně jako jsme tam chtěli jako trošku nastavit jako nějaký jako takový jako somatický jako zážitek toho diváka, který vlastně, když přistoupí k tomu fotogramu, tak vlastně zjistí, že tam je plánek galerie a vlastně některé z těch zón se zrovna nachází a může to ovlivňovat jeho organismus. Dalším vlastně krokem, takovým jako vlastně interpretačním naším vlastně, nebo autorským vlastně bylo, že jsme zehráli vlastně jako s tím metaforickým jazykem, který je vlastně přítomný vlastně konkrétně v tomhletom výzkumu geopatogenních zón. Vlastně snažili jsme se říct sami pro sebe vlastně v rámci jako skupiny vlastně, co vlastně jako může znamenat patogenita dnes. Samozřejmě ta patogenita jako má svoje nebo toto označení má svoje jako limity a vlastně je to dost tenký led. Ale vlastně řekli jsme si, že vlastně to může, když ta galerie je vlastně Holešovicích, tak vlastně to může znamenat vlastně holešovická gentrifikace vlastně a výstavba vlastně jako nějakého developmentu nedaleko, vlastně zdražování vlastně cen nemovitostí a tak dále. A zakreslili jsme dokonce jedno úmrtí, které se stalo vlastně nějak jako nedávno, kdy jako umrzl jeden člověk vlastně poblíž vlastně právě toho developerského projektu,
tu Maríně Holešovice. Takže vlastně jako jsou to i tyto fotogramy jsou jako záznamy, jako nekromapy vlastně. Trošku je to vlastně, když jsme to sami dělali, to bylo trošku jako, že si zahráváme jako s černou magií vlastně, ale vlastně to bylo to fakt jako, jsou to záznamy vlastně jakoby nějakých onemocnění v závislosti vlastně na toho proutkařského měření vlastně, nebo měření těch geopatogenních zón. Vlastně součástí instalace ještě, pardon, byla vlastně to horské slunce, což vlastně pro nás bylo vlastně jako hranice vlastně jako nějakého magického předmětu a vlastně nějakého designu nebo jako vlastně nějakého užitného předmětu, který se používali v určité době dost často. A proto jsme tam jako vystavili vlastně jako, že to je jako nějaký měl léčivé účinky vlastně jako nějaké harmonizační pro domácí užití. Tady už se dostáváme vlastně do plata a vlastně co my jsme tam vlastně připravili. My jsme s prostorem naložili tak, že jsme si vybrali právě takový jako netradiční prostor a to sklad v galerii. Udělali jsme takovou přístavbu vlastně s architekty, jsme konzultovali vlastně tento náš plán a přišlo nám skvělé, že vlastně jako přišli s tímhletím jako s tímto řešením a je to vlastně jako vytvoření takového tunelu, který vás jako provede tou videoinstalací, která je tam přítomna. Jsou tam vlastně jako dvě videa. Já bych jako tak zjednodušeně vlastně řekl, o čem ty videa jsou, protože jsem toho názoru, jako Jirka, vlastně důležitý je přijít do té galerie. Ale vlastně to první video je zase trošku jako s přítomněním toho našeho archivu nebo toho i naší archivní práce, protože to je vždycky jako nějak jako paralelní v rámci toho, že dejme tomu, pracujeme na nějaký jako nějakém výstavu a je to vlastně dokument, který nebo jakoby vlastně text, který napsal Michal Černoušek, což je psycholog a vlastně přišel jako s takovým jako fenoménem environmentální psychologie a snažil se vlastně interpretovat z hlediska jako nějaký jako jeho teorie z hlediska psychologie, co to proutkaření je a co vlastně proutkař dělá. A bereme to vlastně jako tak jako iniciační jako video, kdy vlastně se zpřítomní nějak ten archiv a zároveň ten kontext toho výzkumu psychotroniky a jenom takový jako spoiler, vlastně řeší tam vlastně jako nějaký rituál sebekastrace, který prodělává vlastně proutkař, když řeže proutek a ta jeho interpretace je vlastně jako dost zajímavá vlastně, mluví o vlastně jako nějaký jako desexualizaci nebo která je nutná, když vlastně proutkaříte, abyste se vlastně oddal vlastně jako nějakému té mediaci, abyste cítil vlastně to působení vlastně na lidský organismus, které je vlastně důležité. Já nevím, Honzo, chci říct něco? No já klidně navážu, že vlastně tady u toho, tady je to jako první nějaký iniciační video, na který navazuje takový experimentální dokument nebo portrét dvou praktiků, kde první je bývalý geofyzik na penzi, který se jmenuje proutkařství a vlastně proutkařství používal ve své praxi jako geofyzika. A my jsme s ním natáčeli, když zrovna měl proutkařský workshop ve Stromovce v Praze. A vlastně ty dva portréty představují nějaký jako způsob myšlení těchto dvou protagonistů, kdy vlastně my jsme měli takový jako obecný otázky vlastně, co tomu ty jejich praxi, vlastně jak pracujou, jaký vztah mají například k tomu proutku jako nějakému nástroji. A vlastně druhá část toho filmu je portrét zase dalšího praktika Attily Sándora, který je syn jednoho významného psychotronika na Slovensku, který zase se věnuje primárně měření geopatogenních zón a jejich vyznačování a jejich odstíňování a používá nějaké jako více, řekněme, vědecké
metody nebo používá vlastně nějaké technologické možnosti, kdy vlastně tady na tom prvním, tady na té fotce je vidět i ten jeho přístroj, který se používá normálně v nějaké jako geodezi nebo při geologii a on ho vlastně používá k měření jako odchylek elektromagnetických a měření těch geopatogenních zón a vlastně má taky používá ten proutek, ale vlastně je tam nějaký jako rozdíl v té praxi a my vlastně do tady těch jejich nějakých monologů, které oni vytváří v tom filmu, zasahujeme pak tím jako mezi titulky, které se vlastně jich nějakým ptají nebo ptají se toho, co oni říkají. A že jako k tomu můžu říct, že vlastně my jsme měli nějakou představu, co bychom chtěli, aby zaznělo v tom filmu, nebo nějaké jako úhly pohledu, které nám přijde zajímavé na tom celém výzkumu, nebo na té praxi, na tom proutkaření. Ale vlastně jsme pak nechali mluvit primárně je, protože oni vlastně plnohodnotně mám pocit, představují ten způsob myšlení a způsob dívání se na svět skrze vlastně tady ty své praxe. Pánové, já se omlouvám, že vám dokupuju. Pomalu začínáme přetahovat. A tak bych vás poprosil o nějaké uzavření té vaší části. Jo, dobře. Já nevím, chceš toho Honzo uzavřít, nebo... Dělám. No, nebo tak jako, že prostě je důležitý říct, že vlastně každý fakt jako zastává jako jinačí jako postoj vlastně k tomu proutkaření vlastně ten... Důležitý vlastně říct, že ten... Stanislav Tůma, ten první, vlastně zastává, že proutkařit může kdokoliv vlastně a je to otázka nějaké kultivace vlastně toho natěťování. A naopak ten Attila Šandor vlastně zastává jako ten expertní názor a zároveň jako takový trochu pseudovědský názor, že vlastně on je jediný schopen vlastně dělat tuto praxi. Vlastně zastává jako subjektivní vlastně pohled na vědu. No. Tak nevím, tak asi Honzo, já nevím, jestli ještě... Může dobrý. Jo, tak děkujeme moc a můžeme to. My taky moc děkujeme. A ještě pro ty, kdo mají sílu a vydrželi, pojďme zkusit položit účastníkům letošní výstavy ceny Jindřicha Chaloupeckého nějaké dotazy. Máme hned tři možnosti, jak ty dotazy můžete položit. Jednak prostřednictvím chatu, tu ikonku najdete dole na liště. Na stejné liště je i chat nebo taková sekce, která se jmenuje Q&A. A možná úplně nejjednodušší je možnost, kterou objevíte, když se podíváte úplně vpravo, kde je váš seznam nebo seznam účastníků, když zvednete ruku, jmenuje se to raise hand, tak vás živě zapojíme do té debaty. Takže prosím. Tak teďka nevím, co chci kontrolovat. Tak se to můžeme nějak rozdělit. A tak já budu třeba kontrolovat Q&A a chat, jo. Mám ho odepřený. Ale nic tady nevidím. A... Což by mohlo znamenat, že ty prezentace byly vyčerpávající v tom smyslu, že v podstatě jste byli přesvědčiví. Nebo to pochopitelně můžou být i nějaké otázky, které nemusí být směřované jenom na umělce, ale i na Terezu a potažmo na společnost Jindřicha Chaloupeckého. Tak jako my asi s Tomášem klidně taky můžeme se ptát, ale nevím, jestli...
My se tam můžeme s finalisty, laureáty, laureátkami říct ty při jiné příležitosti, tak, tak asi... No, pokud to tak pomalu, tak já to nekompromisně ukončím. A moc všem děkuju za účast, ať už prezentujícím, tak divákům. A přeji vám všechno nejlepší, dobrou mysl, hodně zdraví a doufám, že na příštích středách na AVU při besedě s dalšími účastníky soutěže Jindřicha Chalupeckého se setkáme osobně na AVU. Tak vám... Taky v to doufáme. Moc děkuju a mějte se krásně a nashledanou, pěkný večer. Díky AVU, díky finalistům a těšte se v lednu a zase na novou várku zajímavých umělkyň a umělců, kteří budou s námi v roce 2021. A pokud to nestačíte do Ostravy zítra, tak sledujte webové stránky a do toho února doufejme, že se to povede. Díky moc. Naschle. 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 Fine.